10, 9, 8, 7, 6, co? Tak nestíhám, no. Vyhodil. No, to nám pomůže, vole. Vyhodí ho. Pomůže, vole. Aha. Nice, nebudem hrát Lakeville, nice. Ty krávo. Hej, jsem v totálním tilt modu, tady jste hodně těch hover, ale totálně jako. Mám radost, vole, aspoň trochu. Pojďte za strašnou, tak předtím. To bude takový cancer aspoň. Pojďte zjít full metka a jet proti ním. Bečety? Jo, můžem beťáky. A TVPka? No, TVPka ne, ruský metka a beťáky. Zábava. Když něco zábavného. To je konce oslo, ty no. To včera jsme rozbili s těma baťákama, vole, to jsme jich měli asi 10. Jenže to bylo na Strongholdech a bylo to totální jolo a nebyl to průsmyk, vole. A to nevadí, jo. Tak baťáky, no. Fajn. Čekaj, my jsme něco vyhráli s tím setupem. Jednu hru na těch, na skirmiších, dej rediversi. Co to bylo za mapu? Malinovka. Jo. Ale ty nebyly zase tak dobrý. On ho kiknul pozdě. Proto nás to nepustilo ve 14, protože ho kiknul pozdě z té bitvy. On tam jakoby byl a byl tam, že nemá ready, že jo. Když zůstaneme na bázi s tím setupem. A oni to možná nebudou čekat, ale je to úplně jedno, protože si pro nás prostě dojedou a my nemůžeme s baťákama vymlátit Aikila, že jo. Ale oni jsou úplně fanatici, oni budou v kempi, budou chtít Lakeville kapa. Že chceš vyboostit větry, čula. Si musí říkat to. Sednem si v 15 na ten balkon. Ale víte co? Ať se aspoň nehraje ta poslední bitva už o tu citadel, protože už to dostávám fakt rakovinu. Tak pojďte si zatím sednout na tu bázi. Tak 3-4 minuty tam počilovat. By už se nehrálo a já už další ofenzivu nedám, dneska by to fakt sere. Pojďte se tam zatím sednout, pak na ně někudy vyjede. To nám to může ukázat nějaký boosty, vole, na tu horu na levou. Té druhé strany. A tady jde taky vyjet, ne? Tady z té strany nejde? Tak se budu na spawnu točit 3 minuty. To neumím, to mi přišlo zbytečný se učit z téhle strany, když většinou to odkempuješ z té druhé, že jo? Ale co když jste tady zkusili s baťákama vytlačit někam tady na tu horu? Jo, pojď se budu se točit. Opí fyzika? Ty vole. Pojďte tady zkusit nějaký vlaček za kolik. Kámo, na fuk. To je dobře. Pojďte pomoct, boys. Aha. Počkej, bo, táčíte mi tak. Ty vole! Kali, zatoč to do strany. Zatoč do prava, Kali. Snažím se, netočí. Bože. Nice. Nice. Toší, vole. Já to chci taky. Já taky, bo. Ty krávo. Ty krávo. Haló. Tlačí, tlačte. Už nabíjej. Počkej, fakt to tam prská houska, vole? Jo. Já si myslím, že se netrefil s tou houskou krát. Ty vole, počkej. Pozor. Počkejte, jo, jste tam, užitečný s těma baťákama. Jo, líbí sám sejde se. Ty vole. Čemu letí dolů? Ty vole. Bat. Aha, já stojím jak míče. To jsem říkal, Ríči, co tam děláš, ty vole. Boys. Tak ne. Hej, tak jo, dobrý, kolik je? 41. Pojďte rašnou přes ten ledovec, všichni. Pojďte si dolů přes ten ledovec. Nemůžeme se prostě jenom utopit. Ne, pojďte rašnou přes ten ledovec. Počkali, hodíme pár salt. Ale bečet. Že máme všichni prostě polovinu HPček, protože jsme neviděli nic tam. Čiže oni brání nebo my brání? My bráníme. Kámo, ten kus tě ukil. Počkej, to ještě nakepuje, oni to nebudou čekat, bo všichni rozjetý, vole. Kurva. Od té, jak se rozbil, vole. Ty vole, jsem to postavil na špičku, no, ty vole. Lol. Hej, pojďte, to můžeme nastřílet. Au, mě zapálí, vole. Já jsem zakop. Marty, chceš milosrdně dorazit? Ne, nechci. Tam máš hašení, ne, na tý posádce? No ale, to jdem 10 aspoň, tam bude ten baťák. Třeba si nevšimnu, že jsem na ránu.
Hitmana. Hlavně na pak. Když říkají, ty píčo, to tam poslal za 3000. 113 s ječkama? Aha. Ale hoj. Gucci! Gucci! To je debil prostě. Hej kámo, to je typický arti, typický prostě random artinář, on tam stojí dál, vole. Narašujte po ty ISM-y. Pod dně nebo na dně? No, jakoby na dně, sorry, na dně. Zabijte toho bata. Já na mě. Tej, jej, bok. No, hoď to na ně, to bude easy. Buď to tam. Kamo, já na ně neskopím, já jdu jak čůrák, vole. Jolo, jolo, do ISM-yček, jolo. Jolo. Jolo, dejte, dejte jaký vololo. 113, 1240. Vololo. Kepujte, ale kepujte už ve tři, zůstaňte v tom kepu někdo. 113 fokusněte, 113, 1940. Ty chceš zpátky na Lakeville, viď? 113, pojďte. 113. Pojďte do kepu všichni. Pojďte všichni do kepu. A ty, a to má těžký nadce. Rusáci, co jste vzadu, pojďte do kepu. Všichni do kepu, dělejte. Pojďme udělat zeď. Donažte E3, někdo nice? A pojďte rokovu, je sedmičku akorát. Ježiš, jde malou spole. Já nabijím. Nabijte tu i sedmičku, Maka, je skup za, teda objekt v zádech, jo, pozor. Někdo se objekt vzít si hard down? Ej, koule za dva. Neříkej, že to, no, to se, že jsme to vyhráli, vole. Ještě ne, vole. No, tak jako ne, ale už jenom to, že to došlo až sem, je docela vtipný. To je zaměstnat. Já už tam sebej, nevím sebej. T5 7 zkuste, Bobáku zkuste T5 7. Tak to mě ty krávu. Je, tak to se rozejte už proti ním, rozejte se proti ním, kdo je plnej. Zabijte tu T57. T5 7, pojďte fokus. Zadu máte 140, 900. 140, 900, pár nesvolno. Mauze, 1140. Mauze 1140. Já si s tím poradí. 900, 500 mouse, no 400. LOL jsem přivrátil! 50! Jani, zabiješ to 140. Mauze, mějte mauze. Toho bečeta. Pak jo, ten mausur může střílet, boys. Zde v pasti! Co to je? Zabij mauze. Zpátky do kepu, vole. Zpátky do kepu. To je dobrá paralympiáda, ty. Dobrý, děkuji. Jáš, pičovat. Kamo, to se nestalo. To nestalo. To se nestalo. Tohle na video, vole. To se nestalo. Jako byl by to dobrý materiál na YouTube, ty vole. Jo, co si budeme povídat, Mark? To je někde u nás. Tady asi. Až. Vůbil celý. Jako YouTube PogChamp, hello, ty vole. Tohle se nestalo. Si, ty vole. Tady byl úplně v píči, prostě. Kámo, ty dementi, kdyby prostě jeli kepovat a jenom to jako párkrát nekepuje, tak je to easy, oni se prostě všichni vrátějí, ty vole. Mě by zajímalo, odkud jeli s těma mausema, kam oni jeli hrozně dlouho nějak, ty vole. Nevím. Do píči. Kámo, každopádně tenhle replay si uložím, ty vole. Jako já bych čekal, že ten bat, co měli nabídu, pojede do našeho kepu, vole. No ne, jsi, já nechal, proč nekepovali, že jo? Ještě jsme na začátku, když jste asi 5000 HPček, jen tím, že jste tam lezli po skále. Ty vole, já jsem... Hej, jsem tak... Jsi vyn, jsi vyn. Taková ostuda, ty vole, pro ně. Nevěřil jsem, že je možný takhle prohrát horský... Hej, a hrajem další? Ne, to je nová ofenzíva, ne, to je nová. Hej, už na to nemám dneska, už nedám, sorry. Fakt jako tohle, po tomhle už to vypínám, nebo jako... To už fakt ne. Budeš hrát ještě public nebo? Nevím, spíš se hrál jenom CSko, ale spíš asi dneska na to seru. Asi úplně. Ano, ale...